Dámy a pánové, naším dalším hostem je Vítězslav Hradil. Já se omlouvám, než si sednu, rád bych vám dal dárek, protože vás už delší dobu pozoruju a mám pocit, že se vrtíte na té židli. Že se vrtíte. Při různých tématech různě, ano. Ale v podstatě se vrtíte. Je to a, tak. Já jsem vrtivej. No, na vás se taky dostaneme, Moniko. A musím říct, že to probereme v zákulisí, ale třeba se naučíme na tom společně sedět. Já bych to takhle vysvětlil. Pan Vítězslav Hradil je rehabilitační lékař z Centra pohybové medicíny, spolupracovník Pavla Koláře, specialisti na léčbu všeho, co souvisí s pohybem. A prostatou. No ale to souvisí s pohybem. Prostata vždycky souvisí. No. S jakým si pohybem pojďme souvisí? Si sednout. A ne. Jestli dovolíte... Honzo, dali bychom si po představení chvilinku spolu, abychom se zaučili. Všechno má mít své určité zaučení. Počkejte, ale je to na sezení. Víceméně, ale může to být i na spoustu jiných věcí. Dobře, ale původní učení je na sezení. Výrobce to tak uvádí. Čili kdybych si to dal tak. Ne, to nedělejte, to byste se mohla rozvrkočit. No ale jako je to myšlený, že někdy na to dosednu. Ale po instruktáži. Můžete si posadit? Mohu. A ta instruktáž stručně? No nemůžu udělat žádnou hrubou chybu, když se na to sednu. Instruktáž je vrce málo. Já na tom sedím, nic se neděje. To si jenom myslíte. No to spolu pracuje se samo. Zavrtíme po. Představení tedy. Takhle. Jako. Řeknu vám... Já se začínám potit, sunám ne, ale řeknu vám, Vítězslave, rovnou, že bych se nějak těšil na to, jak se spolu budeme vrtět potom. Nebyl ten koncept. Moničko, zůstanete chvíli s námi. Hokejista hraje někde v zahraničí nebo někde, není zde. Tak já, pokud nám budete dělat, já vás zapětím a vy nám to... Já mám hokejistu tady první. Který byste, prosím vás, zvedněte ruku. Ne, mám ale... deprese už teď. Ano. Ne, ale prosím vás, já na tom sedím a nic se neděje. Ale Jeničko, to si jenom myslíte. Ale Vítečku, neděje se nic. Ale jene, proberem to. Já no si... ne, ale tak ne, já předpokládám, že to máme nějaký masážní efekt. Počkejte, vy to... Co je v tom vevnitř? Ale vy to vytáhnete jak flašku piva, to takhle nemůžete, to musíte mít... No proč ne, co je v tom? No, co je v tom? Jenom vzduch? No. Ale ten princip věci je v tom, že vy si můžete pohybovat pánví. No a, to a asi bude co, po... a teď se mám hejbat no, protože, pánví. No, lehonce decentně. A teď zkusíte, ano, tenhle pohled, jako bych znal. Máme jednoho takového fyzioterapeuta. Ano, je ne. Ale ten princip věci je v tom, že to přenesete tu váhu, jak jakoby máte, já nevím, co mám teď říct, jakoby tendenci padat na tu hubu, ne, na to dopředu, tou gravitací, tak to přenesete na ty nohy, trošinku si roztáhnete ty kyčly a sedíte přece jenom se takhle no, ale úplně... Teďka, můžete mě Vítku vysvětlit? Proč to mám dělat na těch bodlinkách, proč to nemůžu dělat rovnou na tom křesle? Jako? Protože to křeslo nemáte tak nastavený a ty bodlinky ale je pravda. Stimulují určitý, že? Určitou propriocepci, kterou vy stimulujou? Potom... Odziku, to je jedno. Ne, zkrátka, ten počkejte. Mozek se o tom doví a vy to potom použijete. Ale pojďme vysvětlit, vy jste vlastně tam primář, ne? Na tý... Udělali mě tím. Na tom Ústav pohybové medicíny, nebo jak se to jmenuje přesně? No, do ústavu to nemá. Centrum daleko, pohybové medicíny. No, možná, že jestli se bude zítra dívat můj šéf, pan profesor Kolář, a řekneme ústav, no, možná centrum. Mám výpověď hned pozejtří, ale no, je ale to centrum. Centrum. Tak lidi tam chodí se všema těmahle pohybovými aparátama, jak říkáme my lékaři, že jo? No a... Čím to je třeba, že ten pan Kolář má takový úspěch proti řadě jiných, tak léčebný prostředky má stejný
vědomosti, má stejný přístroje, máte stejný? Já nevím, mám chválit sebe nebo Koláře? Chvalte Koláře a přejdem na vás. Ne, ale jako... A nemůžem to otočit? Ne, ale čím to je, můžem to otočit taky, no. Kolář je mimořádnej, zkrátka, Kolář je mimořádnej... Ty jsi mě dostal do situace, že nemá být vtipný, ale vážný, že jo? No. Dáte mi napít z toho všeho? Údajně tady máte schováno. Jsem strašně rád, že jste konečně přišel. Protože vy jste takový host, který se nebojí si o všechno říct. Přinese zajímavý věci. Já bych dovoleně vás taky poprosil. Taky. Taky. A vy máte Moničko tam vedle. Já si ji otevřu. Všichni. Ale protože jste říkala o tom, jak v noci sama pijete, tak jsem myslel, že byste to zvládla i tady, no. Děkuju. Tak prosím. Na co jste se ptal, je ne? Na co jsem se ptal? Ano. Mě ta Monika, takže... jako s tou grácí těch pohybů, protože to samozřejmě už je v té pohybové kultuře, mě to zaujalo. Teď tak jsem se soustředil. A ta pohybová kultura, no tak to je to, co léčíte, ne? Když někdo má problém, že... Ne, tak teď budeme mluvit vážně. No. Když si představíme Sokola, Františka Filipovského, lopatky dozadu, břicho vystrčit, tak z toho pohledu, jak my dnes vnímáme rehabilitaci, je to kulturní barbarství. Je to barbarství, protože lopatky zkrátka nemají svoji stabilizační funkci. To jak jsi dělal tohle? Janíčku, já teď je dopustil. Už se úplně vidíš. Já už se na to necítím. Když si veme 45 hodin vyučovací hodinu Marii Terezy, představte si, že sedíme 45 minut, v nějaké lavici a sedíme a postupně nám padá ta hlava. Takže v podstatě pořád se dostáváme do toho oblouku a ty svaly, kterým se říká flexory, to znamená ty svaly, které dělají toto, se nám přetěžují a chybí nám toto. No. Dobře, a přijde někdo, kulha, bolí ho noha, sportovec. To jsem si všiml u vás, když jsme se viděli v zákulisí. Co? Tak jsem si typ, že nemáte dobrou kyčel. Proto jsem vám dal aspoň, aby se to trošku ty bodlinky to nastimulovali. Vy jste si typ, že nemám dobrou kyčel. Ale vy jste se mi neodhalil, abych vás mohl vyšetřit. Jo, to, že by přišel vždycky nějaký doktor a řekl by, abych se mu odhalil, že on by si něco vyšetřil. Já o kyčlích vůbec nevím. Já ani nevím, že je mám. No, protože... Vy jdou jak fretky, jel. Kam ukážu, tam jdou. A kolena hned za nima, hele. Jeníčko, ten problém je v tom, že ta kolena nám zaostávají za těma kyčlema. Ne, není, ale mě vysvětlete ten úspěch té vaší medicíny, co děláte s tím panem Kolářem, že vy často pomůžete těm sportovcům, nebo tam chodí slavní lidi, všichni chodí ke Kolářovi, že jo? Tak kde to je, ten kadlub toho, že jemu se to povede? Co to je kadlub? Podstata. Já jsem z Moravy a tam je kedlub. Nemají zvýšenou peristaltiku. V tom by možná mohl. Ne, ale čím to je, že on tak, nebo že to tam tak dobře odhadne? Vy mě fakt chcete dostat k tomu, aby ho chválil. Nemusíte ho chválit, vysvětlit jenom ten princip. Nebo co je teda podstata té pohybové medicíny? Moniko, chcete to vědět? Já bych ráda. Tak já teď budu vážnej teda. Jo, vy do toho jako nabíráte. Je, neposunul jsem se brýle. Zkrátka, dobře, ne, já teď mluvím vážně pro všechny v sále. Kolář vymyslel určitou metodiku, která se jmenuje DNS, dynamická neuromuskulární stabilizace. Každé dítě, když se narodí, tak má vrozené, to není něco získaného, ale jakési motorické pohybové stereotypy, které zkrátka provádí od určitého měsíce věku, víceméně od 4 měsíců, kdy ve 4 měsících má takzvanou sagitální stabilizaci. Poprvé je schopno to dítě si izolovaně sáhnout pro nějaký předmět, izolovaně se někam otočit. A ten Kolář se snaží u dospělých lidí za určitých podmínek se vrátit k těm 3 až 9 až 12 měsícům vývoje toho dítěte, protože to dítě má vrozené fyziologické, motorické, to znamená pohybové programy, protože
ty nejsou zanešený tím balastem, to znamená škola, Sokol, počítač, iPad, já nevím, co všechno. Co fitness? Výborný, odsud pocud. Jestliže se vrátím k tomu kolářovi, tak tam cvičíme určité propojení svalů v tom, že to 3, 4, 5, 6, 10 měsíční dítě neví, co má udělat. Ono ano. To má proto, nebo to udělá ten pohyb proto, že to má vrozené v mozku, samozřejmě pokud nemá DMO, pokud nemá ano. nějaký patologický vývoj. A ten kolář se snaží v té své metodice se vrátit k tomu dítěti, který není zanešený tím kulturně politickým civilizačním balastem, možná i politickým. Zkrátka dobře, ten fyzioterapeut, a to se týká všech vás, co jste tady, geniální fyzioterapeut najde cvičení, který vám vyhovuje, ovlivňuje to ten problém, ale, a to je to nesmírně důležité, zároveň ho doma sám, myslím, ne fyzioterapeuta, ale toho pacienta, sám ho doma dokáže provést. Protože když jste v péči toho fyzioterapeuta, tak on vám řekne, tady mi přitlač, tady mi zvedněte nohu, tady mi udělejte něco. A vy máte pocit, že je to strašně jednoduchý. A pak přijdete domů a zjistíte, jako, co on mi to říkal, jak to mám udělat, a jak mi to říkal. A než cvičit blbě, tak radši necvičit vůbec. Ale pozor, tam je důležité, že to musíte dělat s uvědoměním si. Vědomně. S představou pohybu. Vědomně. Že to není možný si lehnout a říct takhle, udělám takhle ruku, zvednu nohu a tak dál. Ale že to musí mít určitý vývoj a ten člověk tomu musí porozumět a mít určitou svalovou souhru. A to je důležité, a to nevím, když sedíte, jestli to vnímáte. Ty pupínky vnímám dole. Ale tohleto... Ale pupínky když já vnímáte, ale možná nevnímáte jen tu souhru mezi třeba krční páteří, ne, krkem, to nevnímám, ne. Lopatky. Ne, na to nejsem zvyklý myslet. Že bych seděl a říkal ono, si, co ale lopatky. To je ono, to je ten Sokol. Jaký Sokol? Ale Sokol, vystrčíme břicho prsa zastrčit, nebo naopak. Jo, tyhle ty cvičení. No, vlastně. Ale tak já si můžu, když mám tuhle vědomost teďko, od vás. Ale tu vědomost, pozor, to není tak jednoduchý se naučit. Dobře, ale můžu si zkusit. Já, ne, Jeničku, promiňte. Ale i takový železný, o kterém víme, že je naprosto fenomenální, Barbora Špotáková, oni s chorou okolností, vím, že se kamarádi s Monikou. Tak se to, Jaromír Jágr, který je naprosto fenomenální, tak se určité principy toho koláře museli učit 2 až 3 měsíce. A proč je ten železný nebo ta Špotáková, ten Jágr fenomenální? Protože mají určitý vrozený vnímání svého tělesného schématu. Čili on ví, že když hodí Bára Špotáková, ví, že když udělá tohle, jakože hází oštěpem, takže to v krční páteři, v lopatce, v bránici, v břišních svalech a v té druhé ruce udělá nějakou souhru. A tu souhru se i ta Bára Špotáková s tím železným, když jim to ten kolář nebo Radek Štěpánek jako tenista, museli učit 2 až 3 měsíce. Tvrdého tréninku. Já teď myslím na celé své tělo. Ale Jeničku, já si můžu po tomhle poznatku... Že určitý věci no, ale já po tomhle poznatku to. Můžu třeba ráno teda malinko si pás hříbata. Cvičně. S Ivankou nebo bez? Ne, sám. Ale to si ještě pamatuju. Obudu. Jeničku a Ivanka... Chybu neudělám, když si takhle popasu ráno. Jeničku, ale chybu uděláte. Jak to, jakou? Protože jste nebyl u koláře nebo u mě. Protože pás hříbata jako není odborníci? Jako pás... No jasně, já vám řeknu, jak pás hříbata. No, jako jsem je nepás jako malej, nebo co? Ale pás? A jako dospělej se pase jinak? Pardon, čem se liší dospělý pasení od dětskýho? Já se natáhnu a... Jeničku, a jak dáte ty ruce? Schválně, no. Takhle dá. A jak dáte hlavičku? Takhle. A jak dáte... A když budu utahanej za ty položu. Tak, no. Já... Zase.
Já jsem tím chtěl jenom říct, že ten obor je svým způsobem specifický. Protože když mám internistu, tak on si mě poslechne, proklepe za 3 minuty po všem. No to je pravda. Chirurg to má úplně nejlepší, tam spíš, tam vůbec nic nevíš. Šmašváček, on ti ho vyřízne. No, jasně, jo. Plastik říká, prosím vás, milostivá, tady vám to zvednem, tady vám to zvednem, tady to uberem, že jo, jo, dívá se z dálky. Já myslím, že už jsi tak rozjetý, pardon, že už jste tak rozjetý, Vítku, jsme si začali tykat nějak tady impulzy. Ale ono se to přes ty kyčle stává, no. No, stává. No, jasně. Ne, ono to pak tak, ti chlapi to určitý tak, věci nedokážou. To tak budově, jak se vyjadřujeme oba stejně. No, jasně. Jo. Ne, tak já myslím, Vítku, že už se rozjíždíte pěkně, ale že to si dáme zase někdy příště. Vítěz tam radil!